Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Akademie řemesel opět po roce nabídla ukázky středoškolského vzdělávání. Zájemci se tak mohli dozvědět více o tom, co studium jednotlivých oborů obnáší. Žáci vyšších ročníků základních škol se už od podzimu začínají rozhodovat, jakým směrem povedou jejich další kroky v oblasti studia. Získat přehled o možnostech v našem regionu jim pomohla akce konaná v Klatovském kulturním domě. Dnešní den pořádá Okresní hospodářská komora Klatovy ve spolupráci s Úřadem práce, kontaktním pracovištěm Klatovy a Městským kulturním střediskem každoročně tradiční akademii řemesel. Letos akce účastní 27 vystavovatelů. A akce je určena především žákům 7., 8., 9. tříd základních škol pro volbu povolání, protože v jeden den na jednom místě dostanou široký přehled vzdělávání jak učebních, tak studijních oborů z Plzeňského i Jihočeského kraje. Nabídka byla opravdu široká. Od učebních až po maturitní obory. Školy představovaly jak svá tradiční zaměření, tak i novinky. Vítáme vás na stánku Střední školy zemědělské a potravinářské, kde představujeme obor informatika a ekonomika v podnikání. Dnes vám prezentujeme jedinečnou ukázku 3D skenování a využití 3D modelů v praxi. Ukázku, kterou vidíte, je dort vyrobený naší žákyní, který jsme pomocí 3D skeneru se naskenovali pomocí nástrojů ve Windows 10, a tento model pak následně upravujeme. Toto provádí žáci uváděného oboru v předmětu informační technologie. Cílem naší akce je především oslovit žáky základních škol tak, aby si našli budoucí studium v místě nebo v Plzeňském kraji, aby nám nešli studovat úplně mimo region a aby se potom vrátili jako kvalifikovaná pracovní síla našim firmám, které je potřebují a mají jich nedostatek. Kontaktní pracoviště Úřadu práce v Klatovech se na Akademii řemesel podílí již řadu let. A prezentujeme zde informační a poradenské středisko pro volbu a změnu povolání. Některé ze středních škol si připravili také zajímavý program na pódiu. Bylo to například Střední odborné učiliště z Domažlic, Střední odborná škola a Střední odborné učiliště ze Sušice a Bezpečnostně právní akademie Plzeň SRO. Děkujeme jim za připravený zajímavý program. Akci pravidelně navštěvuje zhruba 900 až 1200 návštěvníků. Jedná se především o žáky základních škol okresu Klatovy, jejich rodiče a prarodiče. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdraví a posílá pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.